Příběh hry Fotomania začíná opravdu nevinně. Jednoho krásného slunného dne si vyšla naše protagonistka Ellie se svým psím mazlíčkem Gimpem na procházku do parku. Všímavý čtyřnohý tvor však po chvíli klidného ťapkání spozoroval něco úžasného. Něco, co se vymyká všedním událostem, a sice poklad ve formě zapomenutých novin, které si jen tak osamoceny ležely na lavičce. Také Ellie z toho byla celá vedle a tak se podívala na denní tisk více zblízka. Očima zaostřila na inzerát, který oslovoval fotografování chtivé jedince a nabízel jim rychlý kurz. Sympatická dívčina neotálela a už po měsíci si otevřela vlastní, zatím nějak extra vybavené fotografické studio, které je kvůli nedostatku peněz prozatím situováno venku na zahrádce před jejím domem. No a právě zde začíná vaše cvakací a podnikatelská činnost. Lidé mají o Eleniny, tedy vaše služby, zájem, což je dobře. Důležité je tak zákazníky především nesklamat a poskytovat jim prvotřídní servis. Veškeré ovládání je řešeno pomocí myši, kdy kliknete na právě přišlého zájemce o zvětšení, který se následně přemístí před objekty fotoaparátu. Zde si sám rozmyslí, jak by měla výsledná fotografie vypadat. Vy poté vyberete jím zvolené pozadí, včetně schématu, a pořídíte snímek. Dále zákazníka přemístíte zpět před venkovní studio. Vyberete podle přání buď obyčejný nebo lesklý papír, snímek vytisknete a předáte. Poté už přichází ta nejpříjemnější část, kdy kasírujete peníze. Celý proces tak dá nějakou chvíli na zapamatování a věřte tomu, že občas budete dosti zmatkovat, což není zrovna potěšující zpráva. Zákazníků totiž postupem času přichází víc a víc a abyste je uspokojili, nesmíte je nechat příliš dlouho čekat. Naštvaní jedinci začnou doslova doutnat a odejdou. Potenciální zisk tak přijde na zmar a je velice pravděpodobné, že nedosáhnete denního cíle, což je vlastně daná peněžitá částka, kterou musíte vydělat během jednoho levelu, respektive tedy dne. Někdy se opravdu zapotíte a danou částku se sbíráte jen tak tak. Obtížnost tak mohla být přece jenom nastavena na nižší úroveň. Své těžce vydělané peníze samozřejmě můžete také zužitkovat, a to postupnými nákupy nejrůznějších upgradeů a nových zařízení, a vaše fotografické studio tak neustále zvelebujete. Fotomania je vcelku zdařilým kouskem, který zaujme slušnou grafickou stránkou, hudebním doprovodem, ale i samotnou hratelností. Tak však přece jenom občas zaskřípe, a to především svou vyšší obtížností, poněkud zmateným procesem a později i stereotypem.